Manželská nemera. Prostě jsem potkal jinou ženu, no. Může mať... Jsem Jiřího manželka. Jednoduché řešení. Vím, že na vás neustále myslí, takže jsem vám přišla navrhnout, že byste si brala manžela každý druhý týden. To je bezvaná pár. Vedaj o muža. Ahoj, miláč. Sa dá podeliť. Týden budeš u mě a týden o ní. Rozdělili si mě půl na půl. Normální střídavá péče. Užij si to. Jiří Langmajer. Myslím, že mi to začíná bavit. A Ivana Chýlková. Když jsi šťastný ty, jsi šťastná i já. Teď je u manželky, že? Jo. A to ti nevadí? Že si dávno nespí. To je pro tebe. Zase spolu spíme. Českej romantickej komédii. To je můj týden. Takhle žít nemůžete, říkám ti to od začátku. Odkdy ty si nastaví expert? Chlap na střídačku. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20.30 na Markíze.